Vážení diváci, dovolte, abych vás pozval k návštěvě abonentních představení v Jiráskově divadle v Novém Bičově v sezóně 2012-2013. Novou dramatizaci oblíbeného humoristického románu připravilo Klitzperovo divadlo jako poctu ke 120. výročí narození Karla Poláčka. Dobrodružství nezapomenutelných dětských hrdinů Péti Bajzy, Tondy Bejvala, Čeňka Jirsáka, Edy Kemlinka a Zilvara Skurobince nás přivedou do malebného východočeského městečka, ale i na dvůr indického maharádži. Dvě známé komické jednoaktovky Antona Pavloviče Čechova. V první z nich s názvem Medvěd se dozvíme, zda vydrží odhodlání mladé vdovy strávit zbytek života v samotě, když do jejího domu vpadne neotesaný, ale přece jen čímsi přitažlivý muž. Druhá aktovka s titulem Výročí je střetem mužských úředních povinností s nároky takzvaného krásného pohlaví. Love story plná humoru a nečekaných poznání. Don Baker si užívá své nedávno nabité svobody v nově pronajatém newyorském bytě, kam se k němu sama pozve na návštěvu mladá energická dívka Jill ze sousedství. Jaké je však pro ní překvapení, když se po několika společně strávených minutách dozvídá, že je už od malička slepý. Divadelní adaptace známého a několikrát zfilmovaného románu Nebezpečné známosti. Bývalé milence svede opět dohromady touha po pomstě. Markýza se chce pomstit svému zrádnému milenci za to, že se hodlá oženit s mladičkou Cecílií. Vikomt se zase chce pomstit Cecílíně matce. Oba roztáčejí kolotoč intrik a sami se stávají soupeři na život a na smrt. Petr Kostka v soudním dramatu Za zavřenými dveřmi. 12 porotců má jednomyslně rozhodnout o vině či nevině mladého muže, který je obviněn z vraždy svého otce. Mezi 12 spravedlivými se najde jeden, jemu štíha ortelu rozhodujícího o elektrickém křesle připadá příliš veliká. Ve slavné americké filmové verzi z roku 1957 si zahrál také Jiří Voskovec. Jak to u nás doma vypadá a o čem všem jsme schopni se pohádat, to věděl Ladislav Stroupežnický už v roce 1887 a od té doby se mnoho nezměnilo. V idylické jihočeské vesničce bublají vášně, zuří boj o ponocenský kožich, místní zastupitelstvo je v rozkolu, jeden je pytlák, druhý karbaník. Naši furianti tento český divadelní bestseller získali na Grand Festivalu smíchu v Pardubicích hned 3 ceny. Příběh velké lásky, zrady a touhy po svobodě. Dramatizace Milana Uhdeho inspirovaná románem Ivana Olbrachta s písněmi Miloše Štědroně, které již dávno zlidověly. Nikola Šuhaj chtěl jen žít, milovat svou Eržiku, jenže přišla válka. Proč by měl bojovat za svět, který je daleko a do divokých hor nedosáhne? Lepší je se před četníky schovat v horách a loupit. Legrační i dojímající příběh lásky a odpuštění. Herecký koncert Stanislava Zindulky v režii renomovaného filmového režiséra Vladimíra Michálka. Náhodná automobilová nehoda přivádí do kontaktu dva muže, kteří by se jinak nikdy nesetkali a navždy změní jejich životy. Rozdělují je dvě generace a co začíná jako komedie kontrastu kultur, se vyvíjí ve vyhrocený příběh o osamělosti a netoleranci. Adaptace slavného humoristického románu. Příběhy nepředvídatelného sluhy Saturnina, jeho pána Jiřího, dědečka, doktora Vlacha, slečny Barbory, tety Kateřiny a Milouše vrací diváky do dob nostalgie a úsměvného nadhledu. Dosud klidným životem žijící úředník Jiří najme sluhu Saturnina a od té chvíle si začíná zvykat, že s tímhle člověkem toho ještě mnoho zažije. Těším se s vámi na viděnou při kterémkoliv z našich divadelních představení. Nashledanou.